Jo. Řekl si, že je 12. No, je 12. Je 12, Moniko. Není 12. 12. A nechci tu kameru. Já bych mě nenáviděla, jak to se no. Protože už jsem musela vyhýbat a když neumím předjíždět. Ty neumíš víc věcí. Couvat. No a co? Kam ty tak si dojet? I cyklista má svou slabou stránku. To netočíš. Ne. To netočíš. To víš, že to ti nikdy neudělala, Honzo. Proto. Ne, já právě chci, abys tam byla. A já nechci, abys tam byla. To je hezké. Krásné, větní. To je Hřensko. Tady jsem nikdy nebyla. Nekece. To by se ti líbilo, viď? No, já bych byla vzadu. A ty bys šla tam. Já vidím další lavičku. Můžu na lavičku? Ne. Já chci na lavičku. Chlapej. Já chci na lavičku. Chlapej. Podívej takovou hezkou lavičku. Chlapej. Já chci na lavičku. Jde šlapat. To je cyklostezka. Ne dřepostezka. Já bych chtěla na lavičku. Jaj, ty vole. Mají pikniky. Hele, loď. No, a tam měli piknik. A mě si nedovolil si vzít ani řízek. Ale krásné no. Domečky. Podívej na ty krásné domečky. Jo, ale jak si mohla sednout a prohlídnout si je. Já jako... ti dám přibliž. Vole, šlope. Já bych si je pohala budka. Chlapej. Já bych si ale prohlídla radši z lavičky. Chlapej. Já je takhle moc nevidím v té rychlosti. Jaká rychlost, ty vole? No, já jdu tak rychle, že se mi míhají. Jo. A mám jít dolů. Dolů. Dolů jo. Dolů. A teď tam jsem sloupej. Dej dolů. A jít jsem tam sloupej? No do toho sloupu ne, Moniko. Honzo, hele. Tak jo, jsem no teda. Můžu jo? Jo. Děkuji ti, pane Bože, děkuji ti. To je dobrý, můžeme jet. Co? A co to dělá? No neříkej, jako je to hezký. No Nikos, nemusíš. No a spadni. Tak Moniko, už jdem do finále. No, tak jít napřed. Už jdem do finále. Jít napřed. A já tady takhle pomalu pojedu a ty pojedeš naproti auta. Jo? Ty už nemůžeš. Ne. Vy mě no. Z čeho, ty vole? Teď chceš jenom 2,5 hodiny na kole, ty vole. Nic
zítra fakt na to kafe už nedojdu. Ale já jsem v životě neviděla ten most tak ráda jako teď. Hej. A to je hnusný most, ale já už na něm chci být. Popros. Popros. Popros Nisánka, ať tě pustí. Já tě tak ráda vidím. Popros Nisánka. Ty jsi to nejlepší auto na celém světě. Ať tě pustí dovnitř. Já už jsi na sedačku.